Babička s dědou se berou? Ne, hrajou takovou hru společenskou. Jako člověče, nezlob se, jo? No. Spíš kloboučku hop. Nemůžou se vaši při tý vášni aspoň trošku krotit? Jak mám to jejich vejskání Pavlíkovi pořád vysvětlovat? Normálně, že se mají rádi. A nebudou mu pak divný, že od nás takový kravál neslyší? Klidně můžeme trumfnout, jestli chceš. Počkej, já myslel, že jsi na mě naštvaná. Naštvání můžu odložit. Ovolat se ne. Tak se tu neloudej. Hele, ale jestli jsi pořád ještě naštvaná, tak se nepřemáhej. Já totiž nerad bych tě do něčeho nutil. Dneska by to mohlo být. Mám perfektní teplotu a úplně ideální hustotu sekretu. Tak ty jsi mě teprve nažavila. Stejně je to úplně nejpocit, když víš, že z toho může být dítě, viď? Když se pospíšíme, tak bych mohla odrodit na jaře a vyhnout se tak těm strašným pařákům. Pokoj přemalujeme a přestavíme nábytek. Udělala jsem pár náčrtů. Pěkně. Máma, už mu upletla soupravičky. Jo. Která čepička se ti líbí víc? A! Už? A ne, křeč! A!